Ale jo,
bít je do vymeška. Nepůjštaj si milá, ojaja, že teda si meška duša má. Nepůjštaj si milá, ojaja, že teda si meška duša má. Já ho nemám pustit, když tak pěkně prosím. Když tak pěkně prosím, otevři mě milá, ojaja, povíme si, co si duša má. Otevři mě milá, ojaja, povíme si, co si duša má. Povídali jsme si mezi zelenýma, mezi zelenýma, kdyby zase z levého jaja i to nové vína duša má. Kdyby zase z levého jaja i to nové vína duša má. A vína dozrávají, my se nebereme. Nebereme, lidé rozdávají, ojaja, že se rozejdeme dušama. Lidé rozdávají, ojaja, že se rozejdeme dušama. Vytáhněte jich, vytáhněte jich a Jeden.
Thank you.
večer buď nachystané, když tam někdo vletí a bude si nosit to a znáš to. Thank you.